Příběhy slavných značek. Tesla. V bývalém Československu monopolní výrobce především televizí a rozhlasových přijímačů. Co vám říká značka Tesla? Elektrotechnika a Tesla Pardubice. To si vzpomenu na svoje mládí, protože to bylo naše první rádio. Výrobce televizí, rádií. Tesla byla to výroba elektrosoučástek, Hradci Králové převážně. Další závody byly v Lanškrouně, ve Vrchlabí. Co všechno Tesla vyráběla? Spotřebiče do domácností, televize, všechno, i rakety. No, já si myslím, že i gramofony, přenosové vozy. Tak ta vyráběla převážně ty kondenzátory. Víte, jak je značka stará a kdo ji založil? Nevím, jak je stará, ale myslím si, že teda Tesla. No, já si myslím, že to byl pan Tesla a značka bude dost stará, tak 100 let určitě. Tesla nese jméno jednoho z největších a zároveň nejšílenějších vynálezců světa. Narodil se 10. července 1856 v chorvatském Smiljanu. Jeho otec byl pravoslavný duchovní a čekal, že syn půjde v jeho stopách. Nešel. Byl od malička zvláštní, mimořádně citlivý, pořád se mu zjevovaly jakési obrazy doprovázené záblesky světla. Nevěděl, jestli se mu to zdá, nebo je to skutečnost. Prošel několika rakousko-uherskými školami, studoval nějaký čas i v Praze. Račte sděliti z obcí pražskou mé upřímné díky za její laskavé a cenné poselství. Mám milé vzpomínky na vaše krásné město a inspirace, které se mě tam dostalo, právě nyní mě napomáhá při mé práci. Veliké pocty, jež se mi tam prokazovaly, jsou mnou velice vysoce ceněny a doufám, že se ukáží býti jich hoden. Můj obdiv pro skvělý lid Československa, nositele pochodně vzdělanosti, nemůže být vyjádřen slovy. Projevuji nejvřelejší přání pro jeho stálý zdar, napsal Nikola Tesla v děkovném dopisu rektorátu ČVUT v roce 1936. Tesla přišel s mnoha praktickými vynálezy, které změnily svět, což ovšem nebránilo jeho konkurentům, aby si je přivlastnili. Ale co bylo pár ukradených vynálezů proti tisícům nápadů, které se mu líhly v hlavě? Motory, generátory, transformátory, zářivková trubice, rentgenovy paprsky, dálkově řízená plavidla, bezdrátový přenos energie. Vyprávění o tomto podivínském géniovi, který vedl dost nestandardní životosprávu, spal jen 3 hodiny denně, vše prováděl tolikrát, aby se to dalo dělit 3, trpěl panickým strachem z bakterií a chronickou úzkostí, měl odpor ke šperkům, kulatým předmětům, nerad se dotýkal vlasů, tvrdil, že vidí ve tmě, i slabé zvuky, že slyší přes několik zdí, umí si snížit tepovou frekvenci, by vydalo na samostatný pořad. My se však pojďme věnovat koncernovému podniku, který vznikl v roce 1946 se státněním 16 samostatných firem, v některých případech i poboček zahraničních společností jako Philips či Siemens. Začátek by byl, ale jak dál? Něco tady chybí. Výběr součástek, náhradních dílů a také poradenskou službu nabízejí radioamatérům, mladým elektronikům a kotilům značkové prodejny Tesly Eltos. Upřímně řečeno, z mého laického pohledu bych řekla, že jsem v nějaké opravdě dobrých elektrospotřebičů. Ale nejsou to elektrospotřebiče, jsou to měřící přístroje, které využíváme v rámci vývoje k měření, nastavování, oživování vyvinutých věcí a tak dále. Za současným ředitelem Tesly akciová společnost Michalem Nováčkem se do Hloubětína vypravila kolegyně Světlana Lavičková. Jaké největší novinky teď tady máte řečeno lidsky na stole? Na stole z té mikrovlnné oblasti, z těch rádií, které přináší ty data vzduchem, jsou tady asi dvě největší novinky. Jsou to zařízení pro přenos dat ve speciálních vyhrazených pásmech. A to je jednak ta zelená bedínka, tady je plok ty stříbrný, co tam blikají na vás. Pak jsou tady novinky z oblasti měření a regulace koncentrace radonu. My se snažíme ctít tradiční hodnoty a zdraví si myslíme, že je jedno z největších hodnot, který člověk má. Takže se věnujeme této oblasti a to dost intenzivně od opravdu nízkorozpočtových senzorů přes měřící sondy a regulační systém až po opravdu fundované měřící přístroje pro laboratoře a tak dále. To znamená, že tyhle ty vaše výrobky právě z oblasti toho radonového měření to využívají od firem přes vědce až k soukromníkům? Ano, přesně tak. Máme osazené opravdu od soukromých bytů a domů přes měřící instituce, které se zabývají měřením radonu, když si je objednáte, přes státní ústav radiační ochrany až po laboratoře, kde potřebují opravdu měřící kvalitní přístroje. Slyšela jsem také názor, že tady u nás, ať se podívám, kam se podívám, všude je to samý radon. Je pravda, že v rámci Evropy to geologicky máme nastavené tak, že jsme z pohledu radonu jednou z nejzajímavějších, tedy jestli je to v dobrém nebo špatném slova smyslu, zemí, ale je to danou geologickým podložím. Hovořili jsme tedy už o dvou oblastech vaší výroby, vy máte ještě třetí. Co se týče výroby, tak máme ještě třetí a teď se snažíme proniknout do oblasti internetu věcí. To je docela jako populární oblast v dnešní době, ale zase, jak jsem říkal na začátku, nesnažíme se tam nacpat cokoliv, ale snažíme se zákazníkovi myslet řešení, kterému usnadní život. A to jak z pozice času, ekonomiky a vůbec jeho potřeb. Ukažte to na příkladu. Nevím, jestli můžu. Bych neprozoroval nějaké obchodní tajemství, protože jsme opravdu v začátcích, ale je to například, mám velice kvalitní hlukoměr vlastní konstrukce, s kterým teď připravujeme pilotní projekty v rámci měst. Světelný smog vyvíjíme, máme docela zajímavé čidlo. Historie jednotlivých předchůdců Tesly je mnohem delší. Už v lednu 1921 vznikl jeden z prvních elektrotechnických podniků na území tehdejšího Československa s názvem Elektra a výhradně s českým kapitálem. Ten se později stal majetkem koncernu Philips. Škála jeho výrobků sahala od žárovek, elektronik, radiopřijímačů, přístrojů pro vojenské účely až po rozhlasové vysílače. Zhruba ve stejnou dobu začaly vznikat společnosti, které se zaměřovaly na oblast telefonního spojení. První návrhy telefonu začaly vznikat už v polovině 19. století. K masovému rozšíření u nás měla tahle novota ale ještě na míle daleko. V květnu 1919 vznikla akciová společnost Elektromechanický závod v Kolíně, majitelů bratranců Prchalových. Zaměřili se na výrobu součástek pro Československou poštu, licenční výrobu anglických radiopřijímačů a telefonních přístrojů a také vyvíjeli výrobu vlastních zařízení. Po 10 letech vstupuje do společnosti koncern Ericsson a tak továrna dostává nový název – Prchal, Ericsson a spol. Ještě o pár měsíců mladší je akciová společnost Telegrafia, která vznikla z iniciativy Ministerstva pošt a živnobanky a 60% akcií v ní vlastnil stát. Společnost v mateřském závodě v Roztokách u Prahy a v pobočkách ve Velešíně a v Jablonném nad Orlicí vyráběla telefony a telegrafy. Když dosavadní prostory přestaly stačit, firma se přesouvá do nového areálu v Pardubicích a výrobu rozšiřuje o telefonní ústředny, reléová zařízení a také zajišťuje budování telefonní sítě. Dál přišly na řadu radiopřijímače, elektronkové zesilovače, rozhlasové ústředny, rentgeny. Telegrafia také ozvučila Strahovský stadion v Praze při Všesokolském sletu v roce 1938. V dubnu 1926 založili bratři Antonín a Ludvík Knotkové v Praze na Letné podnik s názvem Mikrofona, bratří Knotkové, tovární výroba a zařizování telefonů. Byla to jedna z mála firem s ryze českým kapitálem. Bratři Knotkové původně opravovali slaboproudé přístroje, pak se pustili do výroby telefonních přístrojů a signalizačních přístrojů. Na počátku 30. let přesídlili do Strašnic, přibírají výrobu radiopřijímačů a mění název firmy. Teď už je to Mikrofona, bratří Knotkové, telefonní a radiotechnická továrna. A když už je i v novém areálu těsno, zakládá továrna pobočku ve Valašském Meziříčí, kde se vyrábí i potřeby pro sluchově postižené. V počátcích firma vedla spory o použité patenty, proto začala prodávat první přijímače jako stavebnice. V roce 1930 byla založena akciová společnost pro slaboproudou techniku Elektrotechna Praha. Sídlila v Karlíně v areálu po elektrotechnickém závodě Františka Křižíka a od počátku byla úzce propojena s koncernem Siemens Halske. Vyráběla telefony, telefonní ústředny a další slaboproudá zařízení, včetně zabezpečovacích zařízení pro železnice. A teď jsme přímo ve výrobě? Teď jsme přímo ve výrobě, kde se osazují desky plošných spojů. Jako aktuální novinku máme nový osazovací stroj řízený počítačem. My jsme měli starší verzi, ale teď jsme zakoupili nový, protože všechno se zmenšuje a ten starý už nebyl schopný konkurovat, nebyl schopný osazovat tak miniaturní součástky, jako trh potřebuje. Takže ten vidíte tady za dveřmi ve speciální místnosti s klimatizací, rekuperací vzduchu, prachovými filtry a tak dále, protože i prachová částečka už v těchto rozměrech může hledat co ovlivnit. Jak je tady kompletně antiseptická podlaha, stoly a veškeré zařízení tady. Znamená to, že vy tady řešení vymyslíte a do posledního šroubku také zrealizujete? Víceméně ano. Vývoje oddělení vymyslí, vyvine, vyrobí se prototyp a když je to akceptovatelné jak pro zákazníka, tak pro výrobu a pro všechny, tak se zahájí standardní sériová výroba. Ale je to tak, že je to tady vymyšlené, navržené, vyrobené, odzkoušené, software je napsaný tady, to znamená žádná zadní vrátka, jak se dneska říká, prostě zakládáme se na tom, že Tesla je bezpečnost, že jsme v českých rukách a kvalita, že se k nám žádný výrobek nevrací, když to jde. Za dalším předchůdcem Tesly se podíváme do Přelouče. Tam v roce 1921 zakládá místní rodák, soukromý podnikatel J.V. Myslík-Hiršovský, malou továrničku. Její původní název zní Radiozávody Přelouč J.V. Myslík-Hiršovský a spol. Vyrábí vojenskou spojovací techniku a kromě ní i krystalky a sluchátka, které exportuje například do Švédska. Brzy přibírá společníka a mění název na Rádio Zenit Přelouč. Nedostatek financí majitele koncem 20. let přinutí firmu odprodat německému koncernu Siemens Halske. A je tu nový název – Radiotechna. A protože se radiopřijímače dostávají do módy, nový majitel rozšiřuje areál i výrobu. Zpočátku přebírá výrobu německé firmy Telefunken a přizpůsobuje ji vkusu českého zákazníka. Časem začíná vyrábět i své vlastní typy přijímačů, od těch obyčejných až po luxusní skříňové modely a dokonce i radiogramofony. Vysokou technickou úroveň aparátů firma propagovala sloganem "Podle hlasu poznáte je". A pak nastanou krušné chvíle. Nejprve větrná smršť ničí část budov a výroba se na čas přerušuje. Pak přichází hospodářská krize a s ní snížení objemu produkce a počtu zaměstnanců. Když už se zdá, že je překonána, vypukne druhá světová válka. Továrna plní požadavky válečné výroby. Radiopřijímačů se vyrábí míň a míň, až je výroba zastavena. Protože závod patří německému majiteli, stává se na konci války trofejním majetkem Sovětského svazu. Ten jej následně daruje znovu obnovené Československé republice. V Hloubětíně se usídlila firma Philips Praha, která vstoupila v Holandsku na trh jako výrobce žárovek, pak i elektronik a radiopřijímačů. Na český trh přinesla v roce 1927 na svou dobu relativně levný přijímač. Dodával se jako hotový přístroj, ale také jako stavebnice, v jejímž sestavování se dokonce pořádaly soutěže. Spolu s radiotechnikou patřila k nejúspěšnějším na trhu a každou sezónu přinášela několik technických novinek. Nedá se říct, že pamatujete Teslu od plenek, ale pamatujete v Tesle hodně. Co je základním zlomem v té Tesle? Čím se nejvíc proměnila do současnosti? Tak začínali jsme tak, že jsme tady měli za úkol vyrobit a vymyslet televizní vysílač po válce. Bavím se až od druhé světové války. Vzpomíná František Hála, předseda představenstva Tesly, akciová společnost, který mimochodem pracoval v Tesle od roku 1965. Takže stalo se to, že jsme vyminuli vysílač a na Petříně v roce 1953 na našem vysílači bylo zahájeno vysílání. První televizní v republice. A tím začala taková éra, kdy Tesla začala vyrábět vysílací techniku, vysílače velkého výkonu, nízkého výkonu, televizní vysílače, rozhlasové vysílače, FM-kové vysílače a zařízení pro vojáky, protože naše armáda v historii vždycky měla, já říkám rádia, ale komunikační prostředky z Tesly. Co se nejvíc změnilo na vaši otázku, vám můžu říct, že po revoluci v 89. roce a okolo roku 2000 jsme přestali vyrábět vysílače jako takový, protože výroba vysílačů se vyplatila tak, že se přenesla jejich výroba do Číny a samozřejmě my jsme nebyli konkurenceschopní co do ceny, ne co do kvality, takže jsme přestali dělat vysílače, přestali jsme dělat anténní systémy a měřící zařízení a zůstali jsme u toho, že vyrábíme stále komunikační zařízení pro armádu České republiky. Když se kdysi řeklo Tesla a rozhlédli jsme se po domácnostech, tak tam bylo od Tesly úplně všechno. Když to tedy trošku přeženu, magnetofony, kazeťáky, televizní přijímače, rozhlasové přijímače a každý si řekne, jo, televize, jo, to byla Tesla Orava. Co se s těmi Teslami stalo? V roce 1946, kdy jsme si zaregistrovali známku Tesla, jako Tesla v Hloubětíně, tak vláda nařídila v roce 1953, že všechny dílny, podniky, fabriky, které vyráběly něco od slaboproudového průmyslu, tak se budou jmenovat Tesla. A vzniknul problém samozřejmě, jak rozlišit jednotlivé národní podniky tenkrát. A takže za každý název Tesla dali název sídla. Vznikla Tesla Karlín, Tesla Bratislava, Tesla Brno, Tesla Orava, Tesla Stropkov a těchto Tesel, jestli si dobře pamatuju, bylo 58 dohromady a ty samozřejmě každá vyráběla něco jiného. Tak jak já jsem říkal, co jsme vyráběli tady u nás, což byla investiční elektronika, tak tu malospotřební techniku vyráběli všichni. Největší konjunktuře Tesly bylo 30 000 zaměstnanců. A proto všichni znáte Teslu z domácnosti. V roce 89 samozřejmě a po roce 89, když se tady otevřel ten trh, tak ty Tesly, které vyráběly malospotřební zboží, samozřejmě byly vystaveny konkurenčnímu větru, jak já říkám, z jihovýchodní Asie. A většinou nestačily s cenama, takže jich většina zanikla a já myslím, že dneska, v dnešní době, tady existuje asi 8 Tesel, který něco vyrábějí obyčejně, ale není to malospotřební zboží, jsou to takové finesy jako feritové jádra, jako konektory. Takže dneska těžko si koupíte televizor Tesla a když ho koupíte, tak je vyráběný v Turecku nebo v Číně. Po druhé světové válce docházelo k znárodňování jednotlivých elektrotechnických závodů. V březnu 1946 vzniká podnik Tesla, slaboproudé a elektrotechnické závody, jako nástupce elektrotechnického podniku Elektra. 10. srpna 1946 došlo v továrně Mikrofona v Praze Strašnicích k ustavení národního podniku Tesla, který pod svá křídla dostává vybrané továrny věnující se výrobě slaboproudé techniky a radiotechniky. V Praze byl ustanoven národní podnik Tesla, který sdružuje zatím 12 našich předních továren slaboproudé techniky. V budoucnosti bude reprezentovat vyspělost československé slaboproudé a radiotechnické výroby. Její činnost bude mít rozhodující podíl na dalším rozšíření našeho rozhlasu. Slavnostního křtu se zúčastnili čestní hosté, ministr průmyslu, zástupce jugoslávského ministra průmyslu a jiní. Úvodem zaspívali u nás pracující jugoslávští učňové. Přejeme mnoho zdaru. Rudé právo, 13. srpna 1946. Tesla měla před sebou skvělou budoucnost. Práce se přerozdělila mezi jednotlivými závody, začaly se vyrábět nové přístroje pro domácí trh i na vývoz. První brzdou se stal až nástup tranzistorů po roce 1950. Výzkumné ústavy sice držely krok se zahraničním vývojem, výroba ale neměla zájem. Elektronky byly přece zaběhnuté. Traduje se výrok ministra těžkého strojírenství, pod něhož elektrotechnický průmysl spadal. Nebudeme vyrábět polovodiče, počkáme si až na celovodiče. Doložený je také výrok jiného pohlavára, že tranzistory se vyrábět nebudou, protože je nikdo nepotřebuje. V 60. letech měla Tesla na mále. Nikoli však podnik sám, ale jeho název. Vadil Nikola Tesla. Vztahy s bývalou Jugoslávií nebyly nejrůžovější. A tak byl vydán oběžník, v němž ředitel národního podniku Tesla sděloval zaměstnancům, že název podniku nyní znamená zkratku slovního spojení technika slaboproudá. Tesla postupně vybudovala síť rozhlasových a televizních vysílacích středisek na území bývalého Československa a podílela se na výstavbě vysílacích středisek v zemích RVHP. Jen na území bývalého SSSR zajišťovala Tesla na konci 20. století přes 1,5 tisíce vysílačů. Další se prodali do Egypta, Alžíru, Jemenu, Sýrie. Tesla byla úspěšná i v oblasti vojenské techniky. Vyvíjela a dodávala radioreléové spoje zejména pro armádu bývalé Československé republiky. Po útlumu na začátku 90. let nastalo oživení vývojem zcela nové generace radioreléových spojů a dnes je akciová společnost Tesla generálním dodavatelem stacionární sítě pro armádu České republiky. Jako zajímavost místního areálu bych uvedl jídelnu Tesla, kterou má v pronájmu pán, který je taky blázen do společnosti Tesla a její historie. To znamená, že když tam půjdete na oběd, tak nejenom, že si pochutnáte na výborném jídle, ale uvidíte spoustu zajímavých kousků radiomagnetofonů, rádií, gramofonů a všeho možného z historie Tesly. Takže budu mít pocit, že jsem v technickém muzeu. Víceméně ano. Tesla, Tesla Hloubětín v 21. století. Jak se proměnila? Proměnila se hodně, protože historicky tady měla zhruba 3 000 zaměstnanců Tesla a vyráběla hlavně vysílače pro radiové, rozhlasové a televizní vysílání a anténní systémy. Tuhle oblast jsme opustili, začali jsme se věnovat jiným oblastem. Řekl, že aktuálně máme takový 4 hlavní směry, kterým se věnujeme. A to jsou mikrovlnné spoje, radiorelový přenos, v podstatě přenos dat vzduchem, jakýmkoliv způsobem. A věnujeme se spíš speciálkám pro armádu a tak dál, protože stejně jako v dalších oblastech se snažíme spíš nabízet zákazníkům řešení. Ne bednu, tady to máte, ale máte problém, my vám ho pomůžeme vyřešit. A tu bednu si už potom obstarejte sami? Ne. Dodáme kompletní řešení, to znamená od návrhu, projektu, realizace, výstavby až po záruční servis. A tak se snažíme přistupovat ke všem oblastem, ve kterých podnikáme. Pořád musíte vymýšlet něco nového? Pořád se musí vymýšlet něco nového, protože zvlášť v technice ta doba neuvěřitelně letí. Přímo skáče jako. Není to malý krok pro člověka, ale velký skok pro lidstvo, jak když si někdo pronesl na Měsíci. Tak to je prostě, než se ohlednete, tak to, co si dneska koupíte, už je zastaralé v podstatě. No. Jméno Tesla nese také americká automobilka a energetická společnost. Navrhuje, vyrábí a prodává elektromobily, dokonce i ty autonomní, domácí úložiště elektrické energie a solární střešní tašky. Chce umožnit i cestování do vesmíru. Jedním z jejich majitelů je podnikatel, vynálezce, inženýr a filantrop Elon Musk. Automobilka se poprvé dostala do veřejného povědomí v roce 2008, kdy začala s výrobou svého prvního sportovního elektromobilu Tesla Roadster. Podle zpráv z tisku míří Elon Musk se svojí společností Tesla i do České republiky.